Inženýrka Kateřina Kadlecová je ředitelkou a spolumajitelkou společnosti USP. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste tradiční český výrobce vířivek. Jak dlouho už jste na trhu? No, tradiční už opravdu jo, 18 let jsme na českém trhu. Jste kompletní výrobce. Co to v praxi znamená? Specializujeme se na vířivky a všechno, co s teplou vodou souvisí v tomhle ohledu, to znamená, vyrábíme privátní vířivky, máme dvě řady dokonce privátních vířivek, máme plavecké spa, což je v podstatě termální bazén na celoroční provoz na principu vířivek a máme celý sortiment komerčních vířivek pro veřejný provozy, pro wellnessy. Kdybychom to vzali od té první skupiny, co všechno tam váš zákazník najde? No, najde všechno, co potřebuje, co ta vířivka má nabídnout. My se opravdu soustředíme na tu podstatu, to znamená, najde spáčka, který jim nabídnou maximální komfort, relaxaci a opravdu masáž, která dává smysl. A hlavně najdou produkt, který jim je pro radost, nikoli pro starost. Jak vypadá taková plavecká vířivka ve vašem provedení a v čem máte světové prvenství? V našem provedení zase jde k podstatě věci, to znamená, je to oplavání, nesnažíme se vymýšlet brikule s přidáváním masážních pozic do vody, která má jinou teplotu, než by měla mít na masáž. Máme protiprout, který se dá regulovat, dá se v tom plavat celoročně a užívat to jako bazén, nicméně s tou výhodou té vířivky, to znamená nízkých provozních nákladů. Ty naše unikáty tkví v těch doplňcích k tomu, samozřejmě kvalita provedení samotného produktu, to beru jako standard, to je samozřejmost, ale jde o ty termokryty, o ty způsoby toho zakrytí, kdy vlastně my jsme přinesli dokonce už dvě světově unikátní řešení, protože nám opravdu jde o to, aby lidi si to užívali a neměli spojenou nějakou větší práci s tím, že teda jdu si zaplavat. Takže klasický kryty, který všude na světě u těch swimspa jsou o několika dílech krytů, koženkou pokrytých, který musíte odklopit, někde uložit a podobně, tak my jsme vlastně vyvinuli nejdřív mechanický kryt, který otevře jednou rukou i slabá žena. Tak paní ředitelko, ukažte mi, jak si s tím poradí i něžná dáma. Jasně, zkusíme to, jo. Takže termokryt jenom se vlastně položí na kolečka, přitlačíte a tady máme klíček, což je taky důležitá součást výbavy. Takže přitlačíte tady vzadu a zajistí se zámeček, pak se zajistí ještě na druhé straně. A klíček odnesete, to znamená, dětičky se vám tam nedostanou v době, kdy vy nechcete, což je ještě zase další výhoda, kterou jsme nezmínili u těch krytů obecně, u tohohle nebo i u toho automatického, tohle unese malý dítě v pohodě. Takže zase můžete mít doma velkou vodní plochu, ale nemusíte mít strach pustit vlastní děti na zahradu, prostě tam je ten bazén je zabezpečený. Že další příjemná výhoda i k té izolaci. Šli jsme až tak daleko, že máme vlastně, loni jsme tady touhle dobou představovali automatický kryt, kdy hezky na knoflíček otevřete pohodlně kryt, který se schová, nepřekáží ve výhledu, esteticky velice vydařená záležitost. Takže díky tomu lze tenhle způsob wellness provozovat celoročně i venku? Termokryt je principiálně jedna ze zásadních složek izolačního systému vířivek obecně, všeobecně řečeno. Termokryt samozřejmě chrání vodní hladinu před únikem tepla, chrání taky před jaksi vnikem UV záření, před nečistotama a podobně. Takže je to ten důležitý prvek, který z těch, jeden ze zásadních, řekněme, není to úplně jediný, ale jeden ze zásadních, který vlastně dostává ty swimspa do té úrovně těch pohodlných bazénů, bezstarostná údržba a tohle to všechno, co jsme už zmínili. A navíc z toho vašeho automatického mají radost designéři a architekti. Přesně tak, protože se nám podařilo tou technologií docílit i ty výhody, že můžeme použít jiný materiály, než je běžný v tomhle oboru. Takže nebavíme se o kožence, která samozřejmě většině architektů nahání husí kůži, já je chápu. Takže jsme schopni použít na to látku, která je taky taková naše unikátní záležitost. Používáme látku, co se používá na jachtách, vypadá velice zajímavě. A nebo dokonce plech, což už je veliká záležitost, který je nalakovaný vlastně v různých barvách rálky, takže dá se přizpůsobit přesně těm potřebám toho architektonického stvárnění domu, zahrady a tak, takže architekti opravdu jásají. No. Ta poslední skupina vířivek musí určitě podléhat nějakým normám. Přísným normám. Ty se zpřísňují i u nás. Teď zrovna představujeme vlastně pátý model v této řadě. Jmenuje se Dino, tak je to takový trošku název odvozený od názvu normy německé, což je DIN. Samozřejmě pokračuje dlouhá řada čísel. To je nejpřísnější norma vlastně na veřejný provozy, která se týká vodních zařízení. A tahle ta nová vířivka je plně splňuje, takže to je taky, to jsme za to velice rádi, protože samozřejmě tam jsme cílili, aby jsme si rozšířili potenciál i na těch zahraničních trzích, protože vyvážíme vlastně do 20 zemí Evropy.
V Lyonu jste dostali taky jedno velmi zajímavé ocenění. To už nějaký rok je, a to byl velikánský úspěch, kdy jsme vlastně představili výřivku, která se jmenuje Solitaire. Je to věc, která stojí úplně nad vším tím, co vyrábíme, a v podstatě jsme tím předvedli celému odbornému světu, kam se vlastně ty výřivky můžou vyvíjet, kam, kterým směrem to může jít. A samozřejmě jsme tam i takovou českou hrdost trošku si užili, protože jsme říkali jo, a to je z Česka, protože tam samozřejmě, obrazně řečeno, můžu říct, že si odborný svět sedl na zadek, když tam viděl náš stánek, naši prezentaci, a tam ten černý klenot, ten solitér opravdu utekl o několik generací celému světu. Já myslím, že výřivka to je věc, kterou si musím prohlédnout nebo případně vyzkoušet, sáhnout se na ní. To nejde kupovat zprostředkovaně. Kde ty vaše výřivky můžeme najít? No samozřejmě tohle se nedá kupovat z obrázku, z papíru, protože i ty nejlevnější jsou prostě v 100 tisících a to je opravdu velký riziko, protože si kupujete produkt na několik desítek let dopředu, takže určitě dobrý vidět, vyzkoušet, a na tohle my jsme vybaveni, máme vlastně vlastní showroomy, jak v sídle firmy, což je místo, kde se to vyrábí všechno, to je v Dolní Dobrouči, tam samozřejmě mají návštěvníci unikátní možnosti nahlídnout do výroby, což se jen tak nestává v tomhle oboru tady u nás. No a potom máme showroom v Praze, Praha Východ, v Zelenči a v Brně. Jsou to showroomy, kde vlastně se počítá i s tím testováním, vždycky tam je i zahrada s místem, kde je několik produktů vybraných, nainstalovaných v provozu, takže každý má možnost i opravdu tam si udělat ten svůj soukromý moment, kdy si odzkoušejí, takhle to doma chcem nebo nechcem. No a ještě k tomu naservírujeme výborné červené španělské, to si pro zábavu vozíme zase my. A zážitek je dokonalej, no. Je to prostě relaxace k relaxaci. No. Jak se daří českému produktu na českém trhu? Dobře, jsme za to rádi, lidi oceňují to, že to je český výrobek a že dosahuje takových parametrů, jako ty naše produkty dosahují. Teď je samozřejmě trochu zvláštní situace, která nastává na českém trhu. Jaksi z krizí nám nabyla konkurence, přišlo sem spousta čínských produktů, takže řekněme ten low-end, ale my si pořád držíme pozici lídra, což jsme za to samozřejmě rádi. A teďka to, co samozřejmě s čím se potýkáme aktuálně, s tím přílivem toho čínského zboží, je to prostě jedna věc, kterou my řešíme právě, protože jak si z té naší pozice, nám nejde jenom o rozvoj našeho vlastního obchodního potenciálu, ale jde nám vůbec o trh výřivek v Česku. Takže snažíme se ho už dlouhá léta kultivovat a samozřejmě neradi vidíme to, že tady jsou zákazníci klamáni. Takže jsme nuceni postupovat určitý kroky v tom, aby jsme jaksi napravili tohle prostředí, aby prostě zákazník věděl, co dostává a nebyl klamán, jako například je to v případě spousty těch produktů z Číny, kdy vlastně jim je tvrzeno, že je to z Kanady nebo z Ameriky, někdy dokonce existují tady i takový borci, kteří mají vyrobený falešný webový stránky toho výrobce údajného kanadského a prodávají to potom jako kanadský produkt a přitom je to produkt z Číny. Nemáme problém s tím, aby tady prezentovali a prodávali čínský výřivky, ale prostě ty lidi to musí vědět, že to kupujou, protože ono už to není na první pohled tak vidět s cenou, jako to bývalo kdysi, už je to třeba 2/3 naší ceny, ale je potřeba, aby lidi u výběru výřivky opravdu počítali s tím, že pokud má to být dobrý produkt, tak to kupuji na 10, 20, 30 let a tam opravdu potřebujete mít jistotu, že to tu životnost má a taky, že máte zajištěný servis. Což je obrovská samozřejmě zase výhoda naše, protože s námi jaksi ten vztah, který navážou obchodním momentem, trvá potom právě ty další desítky let a my už tím, že těch 18 let tady fungujeme, tak vlastně momentálně jedeme v režimu i třeba repasí starých výřivek, když si to lidi stěhují někam dál, děláme spoustu různých takových atypických servisních zásahů, to, a to už je ale třešinka na dortu. Jo, ale je to prostě tenhle produkt, nakonec stojí skoro jako malý auto a je určitě dobrý vědět, že máte podobný servis, jako jste zvyklí právě třeba s autem, že ho máte prostě, že ho máte zajištěný. A určitě jedna klíčová taková rada rada pro lidi, kteří uvažují o tom, že si koupí výřivku. Je to produkt jako každý jiný, není to a priori luxusní, přepichová, výjimečná záležitost. Je to jako třeba právě u těch aut, prostě existují různý úrovně produktu. Všechny mají 4 kola, volant, někam vás dovezou, ale je to o té přidané hodnotě. A tenhle produkt je potřeba posuzovat úplně stejně, tak jako když si jdou koupit oblečení, jako když si jdou koupit boty, kde to chápou.
A kde najdeme bližší informace o společnosti USPA? Samozřejmě na internetu, webové stránky USPA.cz a potom samozřejmě nejlépe přímo katalogy, showroom, celý komplex informací jsme schopni dodat, zajistit a určitě ta osobní zkušenost, to je značka ideál. Takže vřele zvu do showroomu. Děkujeme za pozvání, Kateřino. Hezký den. Děkuji vám taky, díky za návštěvu. Tak vidíte, české vířivky USPA, to je špičková světová kvalita.